Zdarec Karbando, nyní bych vám rád představil novou vaničku od firmy Delfin, Delfincí rádle. Je podstatně větší, má silnější polstrování, dole je celý odtokový kanál udělaný ze síťoviny a je prostě taková celkově robustnější. No. Tak, složení je jednoduchý a je hotovo. Krycí plachta je součástí vaničky oproti minulé a materiál je opravdu, musím říct, velmi, ale velmi kvalitní. Jedné strany je to natvrdo, z druhé strany jednoduše na tři zipy, stačí takhle odendat. Krásný prostor. Hnedka jsem to poštil 20kg amurem, krásně v tom byl, nemusel jsem se bát. Překryl jsem ho a pohoda. Vešel se parádně, prostě toho, co od toho čekám. Novinkou ještě u této vaničky je, že se zde nachází kapsa, tady vepředu, kde je vlastně malá taková poduštička ještě, aby jsme nemuseli klečet na zemi nebo to. To je to prostě pod nohy na pocení, někdy víte, že to je nepříjemný, když se člověk klečí, si třeba stát právě klečet, tak to se to člověk dá pod nohy a může si v klidu čupnout a jde se fotit. Kaprum zdarec, Jenda Slanina.